Vítají vás kluci v akci, v druhém premiéru Canon. Vítají vás kluci v akci, já jsem Ozomen 234 a já Heavy Metal 1324 a ukážu vám dělo. Takže co budeme potřebovat? Budeme potřebovat motiku, kámen, vodu, TNT, stone slab, čudlík a redstone. Vezmeme si kámen a kámen položíme na jedno místo a 8 vedle něj. A i na druhou stranu. Stone slab položíme sem a pustíme vodu. Tak vezmeme redstone a položíme ho tady. Čudlík dáme sem a už jenom TNTčka. TNTčko dáte sem a až sem a tady ne. Tady je voda a ta brzdí tu ty TNTčka, aby nevybouchly, aby tuto bouchly. A když chcete, tak si můžete postavit i terče. Jo. Tak tiskněte čudlík, máčkněte TNTčko a poletí to. Zdraví vás Ozak 234. A Heavy Metal 1324 a těšíme se na náš další premiér a na shledanou.